pikniky, pojď se podívat. To už je krásný. Už je krásný. Dobrý den, pánové. Každý den hýbujeme na komunitě, ve svému vcichu. Pro mě hodně. Nejdůležitější je tu osobu na místě najít, že jo, a při nějaké komunikaci potom vyjde najevo, že třeba není schopen se postavit na nohy. Dobrý den. V takovýchto případech se potom telefonicky kontaktuje ta street medicína. Městská policie, já vás zdravím. Máme na vás jednu prosbičku. My přijedeme, zhodnotíme zdravotní stav a buď člověka ošetříme na místě, anebo ho převezeme na vyšetření do nemocnice. V rámci těch nemocničních zařízení je opravdu jeden den toho ošetřování může být na desítky tisíc. Často ty klienti nejsou pojištěný, nemají jak to uhradit. Ty dlužní částky jsou prostě součtově desítky milionů. To ošetřování v rámci ulice, který vám vyjde v řádově prostě 10 koruny. Pan měl tady na noze po omrzlině neošetřovanou ránu, až červy tam byly, že jo? Tohle je veliká pomoc, no, protože já jsem se nemohl pořád přinutit, abych chodil na denisák, na chirurgii. Měl jsem či, stydil jsem se. Podle mýho názoru to v tu dobu vypadalo, že možná bude amputace, ale pak jsme začali dělat pravidelné převazy 3x týdně a dneska to vypadá krásně. Je dost možný, že v té nemocnici stejně skončí, ale tím, že máme odborný tým sester, tak dokážeme zhodnotit, zda je jeho zdravotní stav natolik vážný, aby jel do nemocnice. Helejte, když vás tady máme už takhle na místě, mohli bychom ještě využít situace. My jsme kontrolovali stanový městečko na Soutoku. Zdravíčka. A nám tam teďko spinká jedna paní. Ona by měla být v 6. měsíci těhotenství. Zdravím. Je tu Saša? Není dneska? Ne. Jo, ona je na těch trzích vlastně. Jo. Tak ona bude u toho kolotoče zase, ne? Jo, protože my tady máme sebou sestřičky z toho streetu a oni by se na ní chtěli kouknout i ohledně toho děcka a takhle. Tak se nám na ní půjdeme podívat. Jo, to můžeme asi. Dobře. Jo, abyste tady ještě neodrodili u táborák. Zdravotní problém nemáte, když už jsem tady? Ty osoby bezdomova většinou nemají problémy s ohrožením na životě, ale mají dlouhodobější problémy, že zanedbali tu svoji zdravotní péči a spíš potřebují takovej ten dohled a nějaký převazy a ošetřování a na to ta street medicína je tady nezaplacení. Tenhle pán, ten vlastně má otevřený rány taky asi tím životním stylem a všechno po operaci kyčle. Přišel jsem v lobby, neměl jsem kam jít. No, jiný byt už nemám. Nemám nárok na byt, no tak jsem zůstal na ulici. I když to teďka je takhle prosáklý, jak to vypadá, ale velmi hezky, oproti tomu, jak to vypadalo. Tam byly úplně fibrinové povlaky a vlastně to má teďka už takhle čistý. Pokud bychom teda nechodili kolem hrudky krše, tak to české zdravotnictví v současné době prožívá obrovskou krizi. Není to jenom tou novelou toho zákoníku práce, ale ten nedostatek lékařů je markantní rok od roku každého toho jednotlivého klienta z té ulice. My jsme odeslali ještě těm kolegům do těch fakultních nemocnic a jiných nemocnic, tak si myslím, že velice brzo by to vedlo k absolutním kolapsu toho zdravotnictví. Jedna věc je dělat to kvůli těm lidem bezdomova a druhá věc je, že to taky děláme i pro normální lidi, protože že jo, oni kolem toho denně taky musí chodit, občas jedou s nima tramvají nebo takhle a když mají potom otevřený hnící rány na noze, tak to není v MHD nic příjemného. Zatěžovat i tu záchrannou službu, i tohle v zájmu vlastně nejenom běžných lidí. Ale ty a co s tím koupáním teda, budete? Jak dlouho jste byl venku? Já jsem byl potřeba na ulici. A potom projekt Street Medicine pomáhá lidem bez domova. Zdravotně, psychicky, materiálně. Za skvělou spolupráci děkujeme městské policii Plzeň a městské charitě. Údajně první klient tady vlastně Street Medicine Ruda a já, když jsem ho začal ošetřovat, tak jsem zjistila, že spí na madracích, na zemi. Tam z toho se mi stávalo 10 minut. Tady z toho se mi stálo minutu. A to jste říkal, že už nevstanete. Kačko, děkuji. Takže má postel a spí jak člověk. Vy si vůbec neuvědomíte, že jste mi udělal noční stolek. Já jsem tam odkladl boty. No, teď jasný. Pohoda.